Sadím se, že pytlíkování ovocných stromů ještě neznáte, ale určitě máte doma švestku nebo hrušeň, která táhne nahoru a stříhat můžete jak chcete a stejně to obrazí a táhne to k nebi a ta koruna je zavřená, nejde do ní slunce. Takže pro tyhle z vás tohleto řešení, mikrotonový pytlík a pár hrstí hlíny nebo písku. Dávejte pozor, ať si ty větve nezlomíte, radši trochu postupně přidávejte. Pozor, v dešti, ve větru to může pracovat trošku víc, ale když to nepřeženete, takhle to vypadá bez pytlíku, takhle to vypadá s pytlíkem, lehce otevřený. Dostal jsem to trochu od té koruny a na pevných větvích si můžu dovolit víc a na slabších větvích míň, ale otvírám ten strom pomocí těch pytlíků a je to jenom na chvilku, na prázdniny, už to půjde z toho stromu pryč. A když jsem u těch prázdnin, u toho léta, omrkněte můj letní klub, letní opomíjená péče ovocné stromy, výchovné řezy, diferenciační řezy, řezy na plodnost, na letošní i na příští rok. Prevence, ochrana přírodní cestou proti chorobám a škůdcům, zvyšování imunity ovocných stromů. Těch letních témat tam bude spousta. Skočte na shop.hodinov-sadař.cz a hledejte letní klub. Mějte super den, dejte sledovat a nashledanou.